Takže ahoj všichni, já vás domů mého dalšího videa. A v dnešním videu to bude, co jsem dostala k narozeninám. Narozky jsem měla asi před 8 dnama a ukážu vám, co jsem dostala. No a jako první, dostala jsem dárky jenom od kamarádek, rodinu oslavu budu dělat o víkendu, tenhle víkend, takže to ale dostanu jenom peníze, to vím, takže to vám ukazovat nebudu. Jako první jsem dostala diskokouli, prostě klasická diskokoule. Ukážu vám pak video, jak jako svítí. Asi, jo, já mluvím, to mám na hlavě, ale líbí se mi to. No a dostala jsem diskokouli a to je dobrá, nevím, co k tomu řekla. Pak jsem dostala fakt hodně kokin, ale jenže jsem měla narozky asi před 11 dníma, tak jsem je skoro všechny snědla, takže tam fakt jenom pár kokin, co jsem nesnědla, co jsem si šetřila. Jako další, tady mám takovou taštičku, prostě klasická černá taštička, jenom jsem si všimla, takže je z HM-ka, jo, jenom tak kdyby, jo, mám savičkovou, ježiš, zrovna Alenka. Tuhle taštičku, pak jsem dostala svíčku, ale musím říct, že krásně voní. Pak jsem dostala tohle plisáka, ten je úplně, mačkáte, takže to je super. Pak tady mám, dostala jsem takový obrázek. Pak jsem dostala tady nějaké mini laky, ještě jsem dostala takové mini, jak kdyby luje, ale ty nevím, kam jsem dala, takže ty mám asi tady úplně neukážu. Pak jsem dostala tady tuhle nevím, jak se čte, čokoládu, i když tam už nic není a je to to, ale tohle. Pak jsem dostala fakt hodně kokin, jak říkám, pak tady nevím, co teď přesně je, to jsem ještě neštudovala. Jo, mořská sůl, už jsem to zjistila. Pak jsem dostala takový lesk, nebo lesk, nevím, luj. Pak jsem dostala tenhle luj aloe vera. A na tenhle jsem se dívala v demku a ten stojí 150 korun asi, takže pak jsem dostala řasenku od Miss Sporty. Pak jsem dostala fakt hodně kokin, ty mám tady ještě nějaké. A těch je celkem dost, takže to bych tady ukazovala fakt moc dlouho. Pak jsem dostala tady tenhle deodorant, sprchový gel, nebo jo, sprchový gel, další kokina, bombu do koupele, takový jeden lak, takový druhý lak, pak jsem dostala ovčí krém, pak fakt hodně kokin zase, pak jsem dostala takové dvě obálečky v jedné obálce, je takhle poukázka do DMka, kde mám nějakou částku peněz od kamarádky, pak jsem dostala druhou a to jsem zjistila, že jsem dostala další poukázku do DMka, kde mám taky nějakou částku peněz. Takže to. A pak jsem dostala ještě něco. A nevím, co to bylo. A nevím, kde to mám. Fakt toho bylo ještě víc, ale fakt nevím, kde ten zbytek mám. To mám jenom tady, co jsem tak našla, tak rychle. A to bylo tak nějak všechno, co jsem dostala, protože to jsem dostala jako od kamarádek a fakt těch kokin to byly 3 plné tašky kokin, jenže já žrout jsem to už snědla všechno. A když tak vám se možná dám i nějaké fotky z narozenin, takže jo a ještě od taťky jsem dostala peníze, od mamky taky a z mamkou jsme šli ještě na suši. A od taťky jsem dostala peníze čokoládu a ještě jsem koupila nějaké krystaly, které mám tam někde, takže se mi nechce pro ně jít, takže jenom tak no, takže... Ahoj.